přijde mi, že teď konc. Máš. Co? Tak. Mně přijde, že dám. Nerfly Colin Timey. Já čekám na Eagle třeba, já čekám na Eagle třeba 8 vteřin. A to je crazy. Chcete, že to nebyl třeba ten... Tam je modifier na to. Bacha na to. Cože? Že tam je planet modifier na to. No, aha. Modifier. Musíš, když děláš tabulátor, tak to můžeš přečíst, jakoby, no, ale musíš... Ano. Musíš u tyhle očička, víš? Sorry, já mám každou hru 400 kilů, já se soustředím na něco trošku. Já mám 400 kilů, vole, já nekoukám na monitor, vole. Legend, vole, já to prcám. Tak jo, kluci, pozdravte stream. Jak se máme, chat? Dobrý den. Bo očividně dneska mám výročí spolupráce s Twitchem. Jo. Co jsi dostal za odměnu? Čepičku, party hat. Let's fucking go. Já jsem dostal, vole, unknown. To je GG, tohleto. Kurva, já jsem rozmrdlený na stračky, to není fér. Tak jo, nejdřív půjdeme nějaký bugs, aby jsme no. Sehnali vám nějaký samplíky a pak půjdeme zase na Creek, protože ho musíme dostat zpátky, tohle už je blízko padnutí. Creek je main objektiv, jakoby no. Oh. Já tady mám rozjetou misi. V pořádku, no, tak počkáme na to. Jdeme za tebou. Já nemůžu, já jsem v misi. Dobrý, tak já jdu za ním. Čujem. Oh, týpek mi hodil. Orbital na mě přímo. Týpek hodil orbital na ksicht. Help. Boys, prostě tak. Zdrhejte, já vás nějak doběhnu, ty vole. Mně se líbí, jak na ten Veld spadla mise, vole, a najednou ten prostě 150 000 Helldiverů. Jo. Je, hele, já vidím asi Fara. Nice. Já tady vidím tu misi, ve kterých seš. Máš jo. Týmu Nicole Oko a D.A.S.D. Jo, to jsem já. Kvalita. To je epic. OK, this is epic. Jo, a vidím tady i to. Vidím tady i misi, ve který je ten Izer. Ten se taky koupil. Izer? Yes. Hovno, ty vole. A proč to s náma nehraje ten Buzerant? Ne, on má svoji skvadru. To je buzna. Svojí a jo, vlastně, oni totiž jsou zelený, vole, ty friend, ty. Incoming zpráva od super země, pojď, co mi tady řeknou. Jo. Jseš tepil. No, jako jo, no, protože tady kámo jsem fightil o Creek, jak kde bylo, a nikdo mi s tím nepomáhal, mi přijde. To je prostě furt jsme no, na 1%. Když otevřeš ten, vole, hlavně, když otevřeš ten... tu planetu, kde si vybíráš mise, tak dostaneš hejtěn, jak se mi je. No, já jsem dostal, ale nejvíc. Že jsme vole neporazili automatony. Protože vysvětlí mi někdo, co se stalo s těma barvama, proč jsou najednou takový vybledlý, ty modrý barvy. Nevím. Každopádně já jsem něco na zub, pro něco na zub. My máme dobrat tenhle sektor, velo. Veld. Jo. Velo. Tak jako, jo, jeden sektor navíc, nestěžuju si, ale... Oh, excuse me. Ale Creek? Kámo, tam je jenom 10 000 lidí, ani ne, jebe ti. Jo, oni to udělali docela těžký, protože tam máš na půl misi, na půl tady. Dobře, no, tak já si dám pauzu od Creeku dneska. Takhle na chvilku s váma. To úplně vidím, no. O, štědrý to muž. Tíko, jo, děvatku. Ach jo. Cože? Borec mi tady kámo říkal, vole, tví follow Helldiveri jsou ready, kámo, na ní píču. Kámo, všichni jsou ve skvadrách, po třech, ne čtyřech. Já se chci připojit úplně všude, co to je, kámo. Ne. Pane Stalker, jděte pryč, děkujem.
No, všem, vole, je na Veldu. Čet, já jsem na tom kríku strávil už takovýho času, já potřebuju už někam jinam. Já vím, že jsem nazval stream, vole, že dostáváme krík, ale ty vole... You know, máme mise, máme velení, vole, rozhodlo jinak prostě, čet, sorry. Plány se mění, musíme udělat obojí. Ah. Ne, plus, dobrý. To je krásný výhled tady, kámo. On jak má tu neupgradovanou loď, tak tady prostě vidíš tu jenom tu jednu zbraň, všechno vepředu, to je krásný. Kdy mě naposledy padalo světlo do kabiny. Oh. Oh well. Tak za 17 hodin se to. Zase mění staty, krása. Ah. 20 sekund, dělejte. Dělej, escape shuttle, dělej. Já zdrhám, já vás prcám. Mám samý dobrý věci, kámo, už odemklí, to je špatný, ale furt nemám všechno, čet, vidíte to? To je hrozný. Mě by zajímalo, co bude těch ostatních pět zbraní. To nevím. Já chci, kámo, kdyby tam byla upilovaná brokovnice jako sekundárka, to by bylo krásný. Jo, to by bylo hodně dobrý, no. Ten mě kolikrát mě prostě ten brok prostě nějaký kousne do prdele a já prostě musím dodžnout a zastřelit ho, to by bylo úplně... Oh. Jedinej přeživší, ty vole. Ty vole, jedinej přeživší. Sorry boys, ale... jsem nejlepší na světě. Tak jo? Tak já jsem ready se pak na vás joinout. Tak se joiní, já už tam čelím. Tuchem si. Jo, on šel něco žrát, ne? Nebo něco taky. Ale on si šel něco rychle. Jo, oni tam byli dva stalkernesty. Tak, a můj kamarád se taky připojil, takže budeme ve čtyřech. Nice, nice. Mournful victory. Zajk. Jeden rare sample, děkujeme. Tyve, já neumím psát. To je v pohodě, to se naučí. Jak normálně chat, vy neuvěříte, vole, ty taky ne, kámo, já hraju ty Helldivery, já jsem měl sen, kámo, kde na mě spadla atomovka a já jsem byl jediný, kdo tam běhal, kámo, protože jsem píču fucking Helldiver a prostě musím přežít atomovku, jo. Všem se tam meltila kůže z obličeje, kámo, umírali tam lidi a já tam prostě chodím, kámo. Kámo, ale proč všichni měli něco s atomovkou, kámo, mi se zdálo zase sen, že nějak jsme se pohádali s kámoškou. Ona mě vytáhla taser, já jsem na ní vytáhnul ovladač na odpalování nukleárních raket, vole. Jako, já jsem jenom říkal, kámo, tady to je nejlepší poměřování čuráků, protože ty vole, jako sorry, ale vytáhneš na mě taser, vole, já odpálím, vole, půlku, vole, Evropy, vole, z mapy. Tak jo, já se na tebe joiním, teda. Počkej, jsi s Danem? Yes. Jo, tak já se joinu vás. Jsem tu.
Nice, je tu Slayer. OK. Absolutní šéf. Slayer. Když jenom cokoliv hodně budete potřebovat, není problém mu normálně hodit do voice chatu, na něj promluvit v angličtině, bude dobrý. OK. Kámo zase. Proč? Fuck, Slayer, can you help me falling through the ground? So, TikTok, where if you stand right here... Granát! Nažerte se hovna! Okay. Je to full? My jsme tady full? Yes, mám tady kamaráda ještě. Nice. Já jsem si přinesl chalky, no to je jedno. To proto si říkal, nažerte se hovna, chápu. Nažerte se mého hovna, cože? Ne, přijeli hovna. Dáme vajíčka. OK. Šráp, vole, nedávejte na mě pressure. Ne, ne, vy jste mi vzali mý teleport. To ty Tavros? Yes. Já jsme u toho dropodníku. To bude sice suicide, ale jakože nevadí. Je to suicide, ale to bude právě prdel. Ano. Asi Gardok. Laser. Airstrike. A já nevím. Vezmu granáty, ať můžeme zavírat ty vajíčka rychle. Yes. Kámo, já jsem si až teď uvědomil, že se mi vypnul reprák, what the hell. Aha. Ojojojo. Mi upadnou uši, kámo. Já to slyšet. Au. Tak. Dobrý chat, teď už slyšíte dokonce i věci, já taky, takže jsme chill. Píčo. No zdraví. No to teda. Aha, to je, jo, aha, jo, to jsem to teda dropnul, dobře. Těžce GG, jako. Jo, hele, ty tam. Ne, vole, já jsem tam skákal. Ne, mě se, what the fuck. Dva tady jsou, co se děje? Kurva. Kde dva jsou bullshit, man. Kus stream. Asi far je borec. Máš dobrý chat, bych řekl. Yes. Když mi... Jo, jede, dobrý. Už aspoň, že tak. Potřebuji zavolat. On nás volá, Slayer. Jak běží s tím plamenitem a hodí, to je fane. Ty
Dobrý. Všichni jsme tu díru, kam odpálili 6x. Do prdele, co jsem udělal? Dobrý. Ale jdi dolů. Dobrý, šel dolů, je šikovný. Oh, Eagle, pětikilovka. Oh. Pětitunovka, chtěl být pětikilovka. Pětikilovka, to by bylo docela hodně výk, vole. Hodně jednu to by bylo zdravá dávka demokracie, si myslím, jako. Foro. Hej, Dané. Ano. Mám pro tebe dárek, pojď sem. Tam počkej, hraju Far Cry 3 teďkonc, nemůžu. Excuse me. Hraje mi Skrillex. Prvá plomilmet, chápeš? Jo. A tě budu překvapit, jak ty jeho reference, oni jsou někdy trošku jako... nevím, trošku unhinged. Hele, ty tam máš docela hodně kamarádů. Tak to má být. Bacha. Co ty zmrdečku, protože mě chci vyskočit, jo? Tak to ne? Kámo, já jak jsem nefajtil s těma broukama dlouho, tak to je úplně different experience po takové době, co ti je. Se budu muset zase naučit fajtit brouky. Tak to je jednoduchý, střelíš do nich, oni mrtví. To je ono. Díky bohu za to. Je trošičku hodně, no. Kdybyste chtěli nějaký další typy, tak už to řekněte, no. A to je... Ano. Taková studna moudrosti tady. Lemmy solo. OK, tak jdeme na ten jiný, no. No počkej, on je tady. Let me solo her. Okay, if you need help, tell me. Když mají přijet ty vehikuláry. To bude strašně. Už by měli, no vole. Někdo líknul na Twitter, že už má toho. Toho Volkra? Yes, ten exoskelet. No well. Oh, bacha. Sample. Nesmím říkat, ale hodinu se tím, jestli se jmenu ty vajíčka, teda ty... No, ty vajíce vlastně, no, je to sobě vajíce, no. Pracuji na tom. Dobrý, byl samplík. Yeah! On se vrátil. Nám to nějak zvládá tam, jak slyším. Koukám. Dobrý, jdem vyřešit ty bughole. Čuješ? Jo. Já mám ještě granátomet, bylo, takže tak si řekně, já to můžu odpálit. Okej, on mě chytil pod nohu. Cool. Mám vlastně upek, ne že ne? Oj. No, pojď, já si farně zabil. Tak on by tě zabil stejně, on, takže jako má to jedno. Jo, to by se stalo. Dropuj na toho chargera, prosím. Tak ne. Já nic nevidím. OK, fair enough. Je furt tady, bacha. Jo, oni jsou tady dva. Jo, oni jsou tady tři. Dobrý, pojďka. Dobře, tady já jsem tady obklopený malejma broukama, já zdrhám do píče, udělám vajíčka. Dostal čárček svině. Já mám na sobě tři čárždy.
Dobře, tak já zachraňuji Asifa. I no longer wish to solo. Ok, come in to help. Dobrý, já mu jdu helpnout tam rovnou. Našel jsem Slippy, let's go do píči. Slippy? Dobrý no, jako nevím, jestli to je ta věc, kterou teď potřebujem. Jako, jo, nechceš jít na hej, vole, ale kámo, nevím no. Jiný slips. Takhle. Furt nevím, co ti myslí, ale, jo, lepší než být na hej. Rekviziční slips. Bingo, now you speak in my language, jo. Guard Dogo? Jo, aha, tady to nevypadá moc bezpečně. A... Because it ain't pomoc? Because it ain't, přesně tak, jo. No, když se kouknu na tu mapu, tak je to... Říká on celou mapu červenou, víc ne. Noted. Já jsem chtěl říct, že co zkusím prosníkovat, jo, ale... Ty mám charger, co nemůže projít vodou, kámo, Borec tam kouká, jenom vole, užívá si výhled. Jo, charger dostal direct, krásně. Pěkně, charger dead. Ne, on for G, to je zmrt. Oh, stalker lair, nice, krása. Hey, I'm still on the way though. Jsme na tom. Dobrý, tam soluješ jeden nest. No, snažím se, no, o to. O, dostal jsem charger přímo do držky. Ale žiju. No, jsem bez granátů, vole, bez... Ty vole, support webny, vole. Buď dobrý. OK, ty vole, najednou vyhrávám, nice, ty vole. Už jsem se lekl, vole, to nedám. Impact. No grenades, no bitches, no hoes. Kámo, co je s mým tlačítkováním dneska? Tam se popsal, what the fuck. Pretty much. OK, ne, kamo, já si připadám jak, vole, pičo, žolík, vole, protože tady skáču, vole, po celý mapě, vole. V pořádku. Ale jo, hele, na tom hajvu, toho už tolik není, bych řekl. Jo, a ten titán uprostřed toho hajvu? A nemyslím tady, teda myslím tam ten, jak jsem fighter solo. No, teď já stojím u něj. Počkej, jo, u toho, jo, tam je titán, jo, to znamená, jo. Tam je... Uprostřed toho hajů je titán, no. Aha. No jí to hlídaj, no. Jsou jejich. Co chceš? To je taková maličkost, bych řekl. Taková maličkost, ano. Taková 500 metrů velká maličkost. FR. Jedno vajíčko, nice, dobrý. Jdu do piče. Hele. Hive. Tu má granát zmrde. Tady vytkujeme od těch hajvů, ale tady vidím nějaký další hajvíky, a tak já tam běžím. Yes, jdu s tebou. Tak, to jsou dva vedle sebe, to je cajky. Tak, nevylejzejte z toho, dobrý. Hoď to tam. Ty máš impactíky. Hodí se. Jo, tady jo. Já vím, že na boty jsem měl teda solidní problém s nima. Ne, tam se taky hodí, tam se musíš počkat, až oni vždycky otevřou ty dveře u těch fabrikátorů a ty to prostě jenom hodíš do těch dveří. Yes. Aha, já to vždycky házel těch ventek. To taky můžeš, ale to je těžší. Tak kdybych věděl, že to jde hodit i do těch dveří, tak to tam hážu permavo. Ty vole, já držel granát v ruce. Oj. Já se nějak zbavím z těch malých zmrdů okolo a ty se zatím... Snažíš zbavit toho velkého zmrdečka, velkého. Ok, pokusím se.
Oh no, já jsem naběh do zdi. Oh fuck. Oj, on naběh málem do mě. Kde ten fucker? Tady. A charge bacha. Orbital walking barrage. To je absolutní ježíš, kámo, kdo to hodil. Já ne. Já jsem jít stolu krvou, ale... Není on. Dobrý, on zrovna z toho vyleze brouk, když tam hodím granát, kámo. Já ho tam hodím. Boom. Co? Jo, on asi vylezal, to je prdel. Ty vole, jich tady trošku málo. Jej, jako nadržou se to trošku. Hážu přes celou mapu, nemám granát, podobá. Ale já mám tohle. O, já začnu taky něco za chvíli házet. Ty vole, tady nás obklíčili, okamžitě pryč. Jo, zdrhám. Tak, a já hodím lineu. OK. Já si jdu házet, vole, granátomet, vole, a... Souhlasím. Dobrý, tak tady ta polivka není dobrá. Co si, to je kurva polivka, vole, z Vietnamu ještě, ne? Ty pičo. Jako zní to tak, no. Možná tak z období vietnamské války, vole. That's what I meant. Týpek, vole, tam IQ, vole, jaký prošu MRAčko, já to prcám. Čak, to nebylo dobrý, fuj. To víš, reálná demokracie je levno. Přesně. Jo, to bylo nebraň, sorry. Sir, don't worry, we're coming. Jako vidím jenom v obří v oblaky, vole, čmoudu, vole, o tamty, takže já si myslím, že tam se docela daří. Bledného. I got this. Nice, věřím. Ok, I believe in you. On tahá, no. Co? Jsem ho bral na devítkový mise, je celkem v pohodě, takže já si myslím, že tu šeskou dáváme jak nic. Šesková to je, to bylo jaká, vole? To je jedna úroveň před tou červenou skalou, co je ty úplně nejtěžší. Jo, už úplně. Ale. Oh, semplíky, děkujeme. Já jsem rád, že najdu common semplíky víc než vole, kdyby jsem našel vole ty, ale rare vole. To já jsem měl hrozný nedostatky v rare o vole samplech, takže ani nevíš. Jsi říkal, no, ale já mám zase naopak vole, já zase nemám žádný common. Jsem se vykoupal, čile. Jo, aha, už vidím, co jsi dělal. I see. Hele. Bug heave. Pultunovka. Vůbec ne waste. Já si myslím, že to bylo dobrý, protože oni sám začal objevovat další. A já vím, přesně, vůbec ne waste. Thanks, mate. Tady jsem bohemží broukama, až se mi to nelíbí, jako na té mapě. A nevidím vůbec nic, jako, tak to je ještě horší. No, on je tady ten modifier, ne, vole? Nevím, ale ignoruju to, není, tady není. Je hive. Potřebujeme se zbavit. Jo, já mám tady chargera. No do prdele. Já mám taky charger, příjemný. Já kdyby jsem měl aspoň tu railgunu, tak ho vole ustřelen ten armor a domrdem ho vole, že já mám jenom granátomet. On pak piči. Jo, hele, tady vidím spawnovací breach. Je tady byl breach, ne? Jo, je to breach. Dobrý, druhý charger, ok, to už je problém trošku. Au, moje hlava. Dobrý, já jsem se nestihl, kámo, mě ukousal normální brouk, jebe ti. Tak,
To už jsem měl tu jehlu u krku normálně, už jsem si to píchal do žíly, borec ne. Nebudeš. Nebudeš, lomba. Já tady zatím dozavírávám tady ty bugnesty. Havara byl na takových těch očišťovacích táborech vole, od drog. Nebudeš si píchat, vole, ten herák. Je to jasný, byl to křesťan ten rouk, vole. Thanks. Exactly what we need. Já jsem tady vyklínoval, teďkon zdrhám, vole, za váma. Mám yep. Míčku, vole. Okej, okay, bugnes, vole, vyřešen. Můžeme k extrakci. Proč je tady habát? A proč je za ním hodně mrdečků skákající? To jsem přišel jenom, abych se zbavil věcí. Možná jsem někoho zabil. Ne, já si myslím, že ne. Ten byl daleko, ne? Doufám. Ono to je těžký poznat, ty vole mlze, kámo. Jo, je to tak. Ty vole titan, okej, tak na tohle si seru, čau. A jak jsem nebyl zase tak daleko. No, takže jsem ho zabil, je to jasný. Jako je to tam možnost, jo, ale... Já to budu brát jako... Náhoda, nehoda. Týpek na mě zaparkoval, kámo, ten charge, jebeti. Jo, už to titána vidím. Super. Ten jde těžce to přehlídnout, no, jako. Jako jo. Jako... Pak když se jako člověk nekouká, tak jako asi... Asi se ztratí, no. Jo, hele, on jde po mně. Super. To je tasty. To je velice great. Mhm. Dobrý je, že mám, vole, budu staminu, vole, lehké. Colin, we are coming. No, to stíháme. Do minuty jsem, tam jsem, vole. Zkuste neumřít. Tam, Dan, za náma. Já mám na sobě titána. Jenom zdrhej, pojď k tomu, pojď k extraction bodu, ona než tam přiletí ta shuttle, tak ono ho to zabije pak. Když poběžíš sem, tak já ti můžu dávat covering fire, vole, ale jsi docela daleko a já pořádně nevím ani kde jsi, vole. Hej, serte na to, ústup je možnost. Pojď. Jo, já jenom Dana chci protektit, vole, ať bude zdrhat. Tak pojď. Tady přišel i charger. Bacha, heavy. Jo, bacha, je tady další charger. Giga Titans on the res. Budeš ho muset oběhnout, no. Uf. Jo, charger na tebe, bacha. Dobrý, stíháš. Takže very, very uf. Jo, bacha, charger na tebe znova. That's what I've been saying. Upovažte se vám nechat samply, potřebujete. On nemá samply. Tak to chill. Tak zdej, já ho tady kouvám. Zavolejte si ho. Kurva, můžeš mi říct, co se děje s presováním tlačítek? Uděte si Dan Summon a zdejte. Jak se ptá, jestli potřebujeme help? Ne, já potřebuji běžet. A je ráno, vole. Ono nějaký covering fire by se tady možná... Oh, vy tam máte asi taky hodně týpků, co? Dobrý, už jsem close. 80 metrů... Ještě máme minutu pár... Počkej, on to nekolnul, když jsem mu řekl, že může? To fakt? Ne. Dobrý, ale já si nespíš, ne, věštec, kámo. Jako jo, no. Věděl. Zdane baka, nad tebou. Já jsem mu stun. Tak já vidím úplně píču, že jo, třeba. Já jsem našel Dana. Hezky. Už běžím k tomu šatlu, se blíží. Mrtka do mě praštěla, jsem zabil tu red. Nemá zlý brouky, jak si... Healuj se, ty kokot! Borec nabídnul emote obětí, pomoc!
O, oh, dobrý den. Chill. Ještě někdo někde? Nevypadá to. Indy? Tady možná, no. Tunk, tunk, tunk. Stonks. O, oh, zarámo tady ještě. Východím od všať. To je true. Ty bacha ten elektro, ty vole. Ne, v pohodě, stál jsem přímo vedle tebe, nemůže se nic stát. Jo? Spíš bacha ty spojebaný okay, drony. Jo, ty pojebaný drony jsou docela nebezpečné. Jak to jenom to nemůžu vůbec, no si myslím. Čujem. Bacha ten laser, no. Ten bude jako nepříjemný. Jo, velkým baráž. Velkým baráž je funny, bych řekl. Pičus. Ne. Dělej dovnitř. Dobrý, potřebujeme cool faktor, je to jasný. Nevím, jsem, jak ten marker letěl na tom, jo? Hehehe. Kudo, proč jsem asi změnil na anglickou klávesnici? Protože tam je kombinace tlačítek, která ti přepíná pravidelně klávesnici. Já s tím mám taky problém. Nemůžu to změnit ve Windows. Já už jsem na to nadával taky. Aha, tak nejsem jediný, tak je to dobrý. Jo, on tady byl ještě Artina někdo, jo? Ano. Tu je schovaná. Vím přesně kde, ale na to mrdám. Understandable. Mě zajímá teoreticky, když zapneš tu Artinu, dá se pak ještě roundy. Děkuju, Roky. Vítej na streamu. Výroční stream musí být. Sice jsem ani nevěděl, že mám výročí spolupráce, ale whatever. Dobrý den. Dobrý den. No jinak to, jak jsem říkal, jde ta Artina ještě reloadit po tom, co ne. Jakoby poprvé nabíjí. To je škoda. To by bylo moc OP. Hlavně ty tam máš velice limitovanou tu munici schválně. Aha, no to je. Ty si musíš buď vybrat, anebo prostě máš smůlu. Proto priorita, vole. High yield, normální, vole, nuky, nic jiného se neloaduje. Když tam najdeš něco jiného, tak to potom. No vlastně no. Pak je napalm, vole, tady ty věci a ten statický ten statický taky není jako tak zase špatný, ale nemá to na nuku, no. Cože máme teďko? Fucking atomovku, dobře. Budeme odpalovat, super. Já už chci, aby odemkli nový warbones. Mě tak štve, že limit to medailí, kámo, 250. Ty prostě nemůžeš fyzicky mít víc medailí. To je skem. Já jsem čekal třeba tak litr aspoň, když už nic. Skem, ty vole. Jsem rád, že mám, vole, po něco. Jo. Dynamický tracking na centriny, dobře. Sem. Já koukám. Jo, no, ono je to cool, že tam vidíš, no. Jo. To je stejně insane, že už streamu 6 let. Já taky. Prána. Já taky. To je zvyk, víš co. Ale seru na to dáme, vole. A co ještě můžu k tomu dát, vole? Já nemám žádný airstrike. Tak se dáme airstrike. Ty krávo, ta loď úplně přímo před náma, co couvá, co to je, kámo? Má aspoň couvací, vole, světla zaplý, vole. Netuším, ale mám pocit, že, vole, někdo nevidí před sebe, protože, ty vole, za chodu do nich remnem.
Já když jsem hrál ty vole třetí den, jsme hráli, co to vyšlo s někým, tak týpek si úplně stěžoval, že máme loď kamo v lodi. A nikdo jsme to neviděli a bude se ani nevyfotil a já bych to hrozně rád chtěl mít vyskrýnovaný. He's a mindset, ty vole. Dobrý den. Kámo, já normálně provázuju ty tlačítka, já jsem se ještě neprobral. Co ti je? Oh god. Něco tady je. Looty. To je. Jo, to je break action shotguna. To je nejlepší, tak. Tu si vem. Ono je dobré, ale já mám raketom. To je nejlepší, jo. To je nejlepší, jo. To má něco do sebe, bych řekl. Jakoby rakety má do sebe, to ale víc. Jo, hele, koukejte, tady se prochází vl po vodě, vl hejzlik. Nech ho bejt, ignoruj ho. Fucking... Pozdě. Jsem měl... Já nepoznám se, to je skurvená houba. To jsou mrtky. Houba? No, aby ti to spotnul neradě, ale on je problém, že... Ona není spotnutelná. No. No není spotnutelná, ale... Já bych ji mohl vyřídit raketometem. Já ji můžu vyřídit kámo, hlavní zbraní, kámo, normálně. Sporu, tu sporu můžeš spotnout, když na ní namíříš a zmáčneš koječko. Oh. To není náš problém, my ji nevidíme. Ok, právě jsem přeběhnul charge, jo? GG. Jenom abych vám claimnul super credits, nice. Tak, velice. Já to cením. Já mám za sebou charge. BTV no joke, tu sportshroomu můžete rozstřílet jakoukoliv zbraní. Já jsem to viděl, no, ale... Jo, to vím, ale trvá to dlouho. Ani ne? A my nemáme čas na to. Jo, hele, tamhle ta sportshrooma už je vidím. Jo, tak ní. Počkej. To není sportshroom. Tamhle, tamhle tím směrem. Ok, běžím za ní. Počkej. Vidím jí. No, napět rán. Já jsem dostal kam to charge mám trefit vletovou raketou do piči? Do nohy. Jo, to se lehce řekne. O oh, kurva, Slayer mi hodil granát. Ups. Molu psí. Trošku psík, no, tyjo. Já jsem najednou, na mě načaroval charger, já jsem to jen tak přežil, najednou moje tělo 20 metrů vzduchu. Možná jsem tě hodil do brouku, pane. Cajk. Dobrý, Slayer mě hodil, tak. The fuck? Ne, já mám spectator bug, vole. To je dobrý, ono se to repairne, ono to jenom trvá. Takže nejdu spavnout? Yes, ono normálně, ono se to odsekne za určitou chvilku. Doufujeme. Yeah, give him time. It may fix itself. Já mám zase anglinu, jo, tak nic. Já se koukat na... Mr. Streamer. Oh well, já jdu udělat tu kapsli. Tento tady vole flambuje, kámo, jak Gordon Ramsay. Gordon Ramsay jste vole spíš třetí. Dobrý, tak doufám, že... Kámo, můžeš prosím kolnout tu věc? Děkuju. Mi řekni, jak moc musíš umřít, aby si nebyl respawnutelný, to je cool. I don't know. No nic, no, tak Kuba kouká na kino, vole, tuhle hru. Jo, já koukám na Dana a na... Jo. Yeah. A ještě budu koukat na stream, aby jsem měl, vole, double vision, vole. Double vision. To je dobrý plán. Yeah. Yeah. Hmm? Yeah. Jasně, proč mi spavnout jednoho čaražera do ročky, když můžu dva, ty vole? Dva za cenu jednoho, neber to.
Uhoř! Uhoř. Dobrý, tady zase nejsou žádný náboje, kámo, nebo já jsem slepej. Ne, kam to házíš? No, konečně. Dan griluje Chargera, Habat ten tekon loadí nuky, nice. Musí být. Yes, yes. Škoda, že tady nejsou nuky, actual. Nejsou? Ne. Myslím, že tam prostě flamey toho jedno. Chargera, vole, který tam čuměl do zdi, to bylo pěkný. Flamel jsem tady dva, no, jsem, nice. Dokázal jsem ustát dva Chargery. No máš tady ammo, jak to robí. Čulem. Tak jo, máte statusman unlocked? Yes. S-A-E. Je tam jedna vysoká exploziva a druhý jsou normální explozivy, bacha na to. Dobrý, radar station. Pěkně, tak do it. Tuhle misi se farmí. Jo, já prosím zatargetovat toho brouka. Bugs. No, chtěla bych targetovat brouka. A je. To nebylo na tebe, bro. Ale dokavec stojíš na místě, jak si puč tohle. Pičo, a ten... Jsi možná stojíš moc blízko, bych řekl. Dostal direct. Já už jsem se lek, že tam stojí dál. Jak jsem si to říkal? To by jsem byl jako hodně smutný. To tak asi. To bych jako asi feeloval lehce. Tak co boys, zkusím jít do kolonu? No jo, třikrát, ale zase to, pořád ses nerozmyslel. Chceš kempit orbitu, je to jasný. Dodžuješ, vole, draft, je to v piči. Jo? Tak to dojdu v kurc. Musíš to natočit? No, já vím, potřeboval mi to někdo natočil. Jako teoreticky to jde natočit solo, on tam musí poskrát ten zvuk. Já vím, akorát já už jsem to jednou už musel dělat. Jo, no, to není nejlepší. Já mám vedle toho bestát. JAAA! On ti defendí prděl, spíš tak ani ti řekl. Teď už jsem si to všimnul taky. Dobrý. Můžeš to otočit, bro? Děkuju. Tak. Au. Pokud. Teď bombarduje vlastní mortar, vole, to je v kundě. No bacha, to letí přímo na tebe. Ne? Dobrý, letí to někam pryč. A zabije ti za chvíli vlastní flamer. Už to natočil? Jo, už natočený. Pojď. Ne! Pojď! Proč to netargetuje? What the hell? Ještě někdo? Fko, miličkni ho, ty jsou slabý. Pěkně. Mission map, update. To je tým spolupráce, vole. Týpek tady spectatí, vole, jede nám tady komandéra. Jakoby jo, no, jako vidím dva hráče na jedno, takže jako je to docela... Tak docela good. Tak a cokoliv, co přežije, tak zbolem. Pěkný. Aha, za mnou něco bylo, dobře. Jo. Co je kurva tohle za... What the fuck? Hmm. To je nějaká mining operace.
Jak to vypadá to tak? Set minut. Jo, to je tak, ne? To je to. Ještě něco? Ne? Skvělý. Oh, aha, beru zpátky. Googlej sample, cool. Jsem já. To je můj spirit animal, tyjo. Jo, dobrý, on na mě stojí, kámo. Pěkně. Jo, nepříjemný, no. Takže jsi. No, dobře, ty jo, no, to fakt to zbraně není špatné. Vůbec. Ten se asi zatím čachtá. You know, musíš udržovat radost Helldivera na maximum, aby byl nejvíc vražebnej, co může být. Pr. Pauza na waterboarding brouků musí být. Co se tam děje? Kdo tam... To házíš ty walking baráže? Ano, já jsem to... Já jsem... Hodil špatně. Ty jsi myslel, že tam je hive a hive tam nebyl, co? Je to možný? Je, já to chápu, já jsem taky myslel, že to je hive a pak se přiblížil, on to byl jen takový ten ohníček. Hele, tady bylo před dva, vidíš to. Dva, jo? Si myslím, že potřebujeme vědět, že jsou mrtví 100%. Pičo, dva eagly? Pěkný. No. Teď co nám na vás vyleze, bo? To mě zajímá. Jo, flamey, jak se spavnou, to je nejlepší. Tak, chill. Charger vylezl z tý... Oh. Proč? Kdo kde koulnul supplies? Já potřebuji supplies. Já nemám... Dance. Já jsem je koloval, ale vole, tak hodinu zpátky. 20 sekund, no, taky mají. Ne, tak matka! Nemu milí, zabij ho na miličko. Buď frér. Titána, aha. Jo, jo. No, já koukám, tak na dole. Dej mu mele. No, taky můžeš. Ty píčo, už jde po mně. Ale jako Luke's doable. Jsi tam Hanks, jo? Zachraňte ho jiné aréna, lidi. Počkej, on toho jakoby ležel. Jakoby, počkej, no spíš seděl. Když dáš... Ty vole, nemám eagle! Jo. Ne, počkej. What the fuck? Když jumpneš dozadu, tak sedíš. Proč si to furt recharge? Úplně Tom Hanks. I fucked up. Hele, zase na jednu stranu bude to takhle, já šetřím reinforcementy. Jako jo, no. True. Já očividně taky, pokud mě někdo kolnul. Jo, já si myslím, že tě někdo kolnul. Au.
Tak teď se ten bug buď vyřeší, nebo se nikdo nespawne. Jako kdyby jsme teoreticky chtěli všichni, tak by to možná se třeba vyřešilo, jo, ale... No, uvel. Uvel. No, hele, si to... Hamere je taky buglej. Yes. Tak jo. Zlomil ruku ten píčus. Dobrý, ale mě to buglo spekty, já vidím svoji mrtvolu. Jo, já to vidím. Já koukám na Havrovou mrtvolu a na Slayera. Ne! Já jsem měl dva. Taky. Tak Slayer je dead. Slayer to obětoval. Slayer to epicky obětoval. Ne, já spekty tím jenom dám. Neříkejte mi, že jsem jediný člověk, který bude hrát. Tohle je crazy. Čekejte, já to vyzkouším, vole, Return to Ship Alone a já se vyzkouším Juno, ale se dám na to má nějaký, vole, steammate a dopustí. Endless surfing. Budu mean, what's your name? Yes. Jo, dobrý. Jestli... Dobrý, on tam chudák cípá na život. Já ty turety miluju a zároveň nesnáším. Dobrý, už je tady, už jsme ve dvou. No nice, a já se teda taky lognu. Já taky. Takže fellow Helldiveri, když se vám to takhle bugne, musíte se odpojit a připojit. To bude dobrý. Crashla mi hra. Jsem se diskonektoval. To je insane. To je insane, brácho. Ale já se připoju, co se stane? Já mám host left the game, no. Skvělý. No, kdyby to dalo mi nespadlo, ale jsme to mohli dohrát, no. Já to tam já jsem rád, že ta hra je eSport Reddit, ty pičo. Není eSport, protože tady je eSport, teda, vole. Drž hubu, to byl mým na CSku, vole. Já tě vidím, že jsi furt v tom fightu, no. A já přemýšlím, že si jdu asi udělat chálky, takže asi dejte ještě tak misi, nebo dvě bez země. Uvidíte. Oh no, so the game crashed. Dachl jsem back. Tak půjde, no, až udělám ty chálky, tedy když budu girovat, tak to potřeba. To je GG tohleto. Borec se připojuje na mě. Fuck. Dobrý, to je shitfest, kámo, občas tady to. Jak se ti líbím? Počkej, znova? Jak se to dělalo, počkej. Tady tím. Dobrý, jo. Jak se ti líbí můj armor? Mega nabífovaný, absolutně nepochopitelný. Máš na sobě takový granátu, že bych se ti dotknul, tak zmizí ta loď. Welcome back!
Když hrajou plamenomet, tak si sebou nesmím brát Mortar Turetu. To ne, no. Je to špatná kombinace. Ej, jo. I když já s tím myslím, že Mortar Tureta je nejlepší Tureta z těch všech, tak to není dobrý kombo s plamenometem. Jako, pochopitelně. Počkej, to je jedna ta samá mysle, what the fuck? Jo, musíme jít od začátku. Tak to je GG. Tohle děláme, to bude dobrý. Batava, co, proč si bereš ten velký armor? Proč ne? Vypadá cool. OK, takže vzlet, chápu, pohoda. Excuse me, ty nemáš equiplý žádný pozadí, nebo se mi to zdá? Ne, nemám. Já nemám žádný ani odemčený. OK. A co si mám vzít za armor? Ty nejvíc lehký armory jsou ty nejlepší, protože armor rating je rozbitý. Sup, man? Hello? Lamagedon, kámo, prostě se připojil. Co jsi udělal? Jsem actually já, what the fuck? Se bude jump back. Proč máme 4 půl tunovky? Protože potřebujeme. No to lívnul. Kvalita. Jako jsem rád, že už to neukazuje zbytečně jednu prázdnou kapsli, že padá s náma, ale ty vole, nevím, no. Já bych tam rád ale viděl tu čtvrtou kapsli. Mně se líbí, jak ta druhá kapsle od té první vždycky vole zrychluje zbytečně moc a prostě prolítá tou texturu. Ne, to jsem... Jo. OK, tak to už jde rychle do hoven. Lovely. Já furt nevidím, kámo, teď, když jsem to už dělal, jak je možný, že nevidím tu houbu, já jsem ji zničil, kde je do píči? Pojď pro houbu. Kde je? OK. Netuším. Už tuším, ne, to jsou ohně v pozadí. Tak ale do píči, dobrý, tady je. Já mám na sobě zase dva chargery, vole. To bys měl být dobrý, když to budeš ignorovat. Mhm. Tak ne. Dropping a pin, north.
si reloadnu, než toho budu litovat, že jsem to neudělal teď. Tak. Je! Yeah! Už vidím ty dva chargey. Taky. OK, díky moc. Mě prostě zrušil, kámo, přes štít, jebeti. Špatný, špatný toto. Může mě někdo kolnout, já tam mám věci. Thanks. Děkuju moc. Ten titán za váma, jako, může... Tak neděkuji, ten... pláč. Oh wait, I'm bugged again. Tak já se disconnectuju a připluju back, to bude dobrý. Spadla ti hra? Ne. Výjimečně. Neboj se, když failneš objektiv, nepošleme tě do Freedom Campu. Ano, děkuju moc. Jo, yeah, yeah, určitě. To je jenom špatná rumor. Tahel? Calling an orbital strike. Orbital inbound. Calling down a support weapon. Kámo, já jsem retardovaný. Tak. Come ready. To zvládáš, my tady máme chargery. Jejda! Co se děje? Titan. Dobrý, týpek naběh do toho hajvu, já tam nemůžu... Okej, okej, okej. Okej. Já jsem o solo killnu Titana. Let's fucking go.
OK, já jsem si právě uvědomil, že jsem někde ztratil svoji zbraň. To je blbý. Že nejvíc. Wait, where did I lost my rifle? Actual, kde? Tady. Sorry. To je excellent. Ouch. Ouch. Borec mě tady dvakrát plácnul přes zadek, kámo, mě se mnou udělal ping-pong. Proč se mě furt snaží mlátit, co jsem udělal? Ty se mi někdo dělá prděl, že? Ty tam máš zase titána, co? Jo. Co říkám, že ty stromy se nějak tím hejbou? Stojím 20 metrů před ním a zatím mě nevidí, ale... To nebude na dlouho. Nic! Už mě vidí. Mám to. Já, ale já tady mám posily. Let's go. Jako to je jedno, titána jsem zabil, takže jsem... Takže mi stál, vole, pod eaglem a takenul ho, ale... Na toho druhého nemám eagle. My zdravá, on chce tebe. Jo, kajtím. No, pěkně. Upálil jsem titána. Sure. Nech mi, vole, mojí dobrou momentku, jo, děkuji. A takže seš to ty. Máme tady enemáky. To je dobrý, zaměstná na enemáky, my to doděláme, tak ne. Je to dodělaný botovo. Máš? Užíváš si to? Jo, jo. Ach, píčo! Na zdraví. No, to by mě zajímalo nějaký. Ach jo. Tu už je otázka na jiný den. To teda. Kámo, můžeš mi říct, proč mi nefungují tlačítky? Můžeš mi... Dej sak. Dobrý fakt.
Dobrý! Já jsem naběh do zdi, kámo. A jsem mu pojebal štít, tak ať si zavolá novej. Jde za novou tu dropit. Českou na dron. Já vím, jak to dropuje, ale... Kde je můj věc, more? Fuck! Calm down. Tady údajně někde. Yes! Dobrý, on podělal můj shield. Čorky roku, kámo. Máš tam brouka, batova. Pěkně. Hej, já normálně přísahám, že když hraješ s jinýma lidma, tak ta hra je těžší. Aby to kompenzovalo normálně to, že vás víc. Není vaní. Jo, mám reinforcement, what the fuck? Kde je mrtvej? Nikdo. Tak, Brookwave vyřešená, krásný. Kde je ten pojebanej nest, kámo? Tady, dobrý. OK, já si myslím, že tohle vyžaduje profesionální řešení. Půltunový profesionální řešení. Ten shield mě jenom zdržoval. Normálně já přísám, kámo, bez něj se mi hraje líp. Co to je za shit? Yeah, that shit's insane. Loving it.
Watch out! Proč jsem takovej bůh bez štítu? Co to je za šit? Přísám, že bych měl být jak šestka mrtvej už, čet. Sprite. Mrde. Cipni. What the fuck? Bože, jak já nesnáším huntry. Jsou příjemný, no jako. Obzvlášť, že má na sobě tak 40. Yes. Tak, já si zavolám štít a tím se prokleju zpátky do noobskýho teritoria. To bude dobrý. Střelím content. Kdyby aspoň měli nějaký cooldown na tom jejich skoku, ty pičo. Ne, oni jakmile začnou hantit, tak seš prostě piči. Musíš skočit a snadně vytáhnout sekundárku, aby si zabil, anebo nic. Nebo i main zbraň jako rovnou, jo, ale hej. Jich prostě není konec, jich je nekonečno. Activate that shit. Kámo, targetni ty brouky pojebaný, dobrý. Držím raketu, chat. Tak. Prosím tebe, kde byla ta radar station, že jsi udělal předtím a teď má? Nevím. Já jsem tady právě aktuálně zabil asi 27 tisíc, ne. Ne, to je moc. Tak, jenom tisíc hunterů. Musel jsem už to řešit jako tak, že jsem si pod nohy házel, vole, nuky. Protože jsem neměl ammo už. To zní v pořádku. Já jsem si prostě pod nohy musel hodit walking barášem, aby jsem, vole, ze sebe dostal nějaký huntry. Protože už, vole, už mi nezbývalo nic jiného, než to nebude mlátit. To be fair, fungovalo to, ne? Jo, docela jo.
A já ani nevím, že jsem předtím udělal nějaký radar. Nebo to jo, bylo vidím? Počkej, vím. Jo, vím. Tak ho udělej znova, potřebujeme objektivy. A já se nepamatuju přesně kde je. Já ho viděl odsaď, takže nemůžeš nepamatovat kde je. Tak k němu běž? Nemůžu, já tady mám brouky. Tak mi na mapě tak, mě, tak nějak přibližní místa. Jestli to je teda ten radar. Možná to byl strom. Proč to nefunguje? Kámo, soused vysává vrtačkou. Klasika. Vždycky. Tak dík. Thanks. Počkej, proč to voláme? Já myslel, že jdu hledat radar. Hledej radar, my to jenom udefendíme, že jo? My tam nevlezem. Hele, mám ho asi. Ne, to je Artina. Do píčky. Bylo to tady na té pravé části mapy? Jo, bylo. Už mělo by. Píčo, škoda, že nemám, vole, Walking Bara. Mám tady Chargera. OK. Doufám, že ten Charger chcípnul na tu ultunovku. Jako z většiny chcípnul, tak. Pokud tě trefíš. Tak nic! Ne! To gardí, ne! Že... Já tady... To je mrtka ta zbraň. On to gardí titán, vole, ten radar. A já nemám eagle. Ale dobrý, Chargera jsem zabil, už jenom ten titán. To zní jako reasonable request už. Pojde, že? Pane bože! Dobrý, on mě zabil tím, že jsem se zabil. Je ten titán tady. Do mrt! Pohodě. To se prostě nechytí. Dobrý, jo. Jdu na enter. Doufám, že jsi na cestě.
Tam, jo, sem. Jako kam na cestě? Záma. Ne? Já si jdu pro své samply a pro svůj radar. Já myslím, že už to udělal. Byl tam Charger a Titan a zařval jsem ne do mrtky jenom tak. Já jsem schopný si poradit s hodně věc s věcma, ale plamenomet na Titána mi úplně nestačí. Souhlasím. To ne, kámo. Vy tam spíš nějak moc umíráte. No, to víš, ono jakmile přistane loď, tak jsem nekonečně chodil, vole, spawnul ty animáce. Jsme to přepočítali jsme to, vole, v tom, jak to tady udržíme. Kurva. Já jsem rád, že ten radar kempí Charger. Je to docela vtipný, jakoby. Přebíjej ty chuj! Tak pojď si pro ní, pojď si pro ní! Pojď si pro ní, ty čtyrnohá svině! On stojí. Jeho to nedroplo. Watch out! Dobrý, týpek mě zabil, protože mě pokropil a zrušil mi štít. No tak, artillery, strike. Larry, jdi do piče! O Chargera je postaráno, furt je tady ten Titan. KURVA! No nic. We are leaving. Sardo, pět rare samplů, rest in peace. OK. Hehehe.
Wait a minute, what? Jak jako, že jsem vevnitř, já jsem zůstal na té planetě? Why on me? What the fuck did you do? What the fuck? Why am I in? What the fuck did you do? I'm on... That's not on me. I swear I did nothing. Co se stalo? Kde jsem uvnitř? To byla nejtěžší obtížnost, co máš zase? Ne. Cože? Ty jsi... Akorát, my jsme ne... tu jsem měl na kouslou. Tak jsem ji chtěl dodělat. Teďkon tam dám něco těžšího. No, okej. Okay. Dá se obyčejnýma raketometama ustřílet titán? Jo. Ale předpokládám, že jich sežere tak 10 do ksichtu. Tak 2. Když trefíš hlavu. Nemyslím vole spíry, myslím obyčejný. To nevím. Co ten asi fakt žere auto, ne kámo, co ti je? Očividně. Kámo, já vás slyším, vole. Dobrý, já myslel, že tady nejseš. Já jsem teďkom přišel a myslím, že ty vole, asi fakt žere auto, ne, ty vole. A dám, agreed. Tak jo, já se k vám joiním. Fucker. Nemůžu, invite tam někdo. Já tě nemám v tom přátelích, jak to možný. Hodil jsem tě invite. Jsi tě hodím do přátel, send friend request, tak easy. Nice. Yes. Ano, prosím. Ano, prosím. Ano, prosím. Osmička, tady vajíčka, pojď. Tady? Dvě survival mise, jedna je vole Blitz, jedna je vole... Pojď. Já nemůžu joinout, čekejte, já se jenom resetu game. Třeba to healtha. Tu nech na konec, tady tu, to je nejlehčí. První uděláme Blitz, pak uděláme vajíčka. Blitz je vždycky na první, no. Když zjistíš, že to God blitz, damn it. Tak zase na to vzít. I'm not falling for it again. Dobrý, jo. Počkej, až se připojím, ale kde? Já jsem musel resetnout game. Čekujte. Dobrý, ale přijme mi ten friend request aspoň. Já tam kámo 40 lidí, s kterýma hraju pravidelně, který mi to ještě nepřijmuli. Mě už to úplně irituje. Děky. Já si skočím rychle pro něco do huby, nebo bubek. No co je to, bude auto? Ne, je klobása. Já doufám, je to, no dobrý, no. Dobrý, no, tak to stihnu dřív než mě, no. Habara TM? Jo, to je on. Tak, můžem byl tu game, ahoj. Ahoj. Teď hned? Nevím. Já se vám nemůžu joinout.
Když ho jdem teď, bude lepší. Tak jo, jsem back. No. Mňam chat. Dobrota. Já se nemůžu džunout na to vaše lobíčko. A když jsem třeba měl největší strouk a nerozuměl jsem tě ani slovo. Jo, v pohodě. Nemůžu se vůbec na vás džunout, člověče. Kdo možný? Počkej, jak on to zkusím přes tým? Our friend can join. Give us a moment. Přijmul jsi už ten friend request? Já jsem ti ho poslal, protože mě se tam žádný nezobrazil. OK. Já ti ho nemůžu přijmout. No je dobrý, přijmul jsem ti ho. A vidím tě offline. Jo. Jíš mě offline. Jo, já mám permal offline. Jo. Join squad? Ne, já tam mám fail to join lobby, nebo bou. Já tě vidím offline. Jo. Jo, tak čukaj, já to ještě quitnu jednou. To nebyl nějaký update, ty vám mezi tím, to je možný, ne? Fucker. Quidic. Nope, já se prostě nemůžu joinout, ty mě vidíš offline. Ano, jsi offline pro mě. To je divný. Zkus se, počkej, já ti vyzkouším. Já ti vyzkouším invitenout ke mně, jestli ti to půjde. Zkus to. Píše mi to receiving data měsíc. Jsem tam. Seš tu? Budu pryč tak 10-15 minut. No, tak já spíš pozvím možná playera. Yes. To bylo asi lepší. Počkej, já se opřijám taky, já jsem players. Friend request, dobrý. Ty nemáš tu statement hero, co mám dělat? Já sám nevím, proč tam nemám. Sám nevíš co? Cože? Co nevíš? Proč ho nemám tady? Ty nemáš Super Citizen edici. Jo tak. Aha, tak to pak understandím. God fuck. Co máš nejtěžší misi odemčenou? Já mám Hell Life klidně. Nice. Tak pojď. Nějaký smysluplnej, prosím. Vajíčka a ne, to jsou blitzy. Co má piču, já nevím. Survivor je to fakt ne. Tohle vypadá použitelně, nevím no. To jsou vajíčka, research, geologický
To je na to, OK. Jo, to by šlo. Tak co dáme prvního? Dej vajíčka první a ti rašnem. OK, OK. Wait a minute, ty jsi kempil na super zemi, co tě? Já sám nevím, kde jsem byl. Devil's Left Nut. Dobrý. Diablovo levý varle, kámo, nám. Abych to viděl, že dropneme jo. Přímo sem do toho hajvu. Přímo do hajvu, jo. Yes. Já vezmu jenom explosiv a budeme dobrý. OK, tak to zní dobře. Sapnat. Laser, Artina. A... I'm going for YOLO. Sernato Relgana. Devil's Left Nut je solista. Jak to? Poznáš podle armoru, chce být co nejrychlejší. Jo. To má stealth armor, takže ho nevidí brouci. Jo. Tak to pak undertendím. Taky občas switchnu, je to ale pain. Věřím. Ještě spotnou se v piči. Jak já jsem zjistil, když se ti povede dočnout kámo tu enemy waveu co summonou, no. Ty zbrdí, tak ty můžeš, oni normálně se začnou vraždit ty brouci mezi sebou, protože co okoluješ fejku. To je nejvíc fany. Já jsem se spolu přímo tady na chargera. To je GG, tak jedno vajíčko nám chybí. No, dík, ty vole. Dobrý. Server mě trošku vypnul, ale nevadí, házet to tam. Bajce ty bylo. Krávo, dobře. A oh, Titan. No. S bojem. A se líbí, jak ten zmrdeček se prostě dokáže, vole, počkej, skrz. Marching objectives. Ne, já jsem mu neprolezděl prdelí. Can try finishing the artillery. Kurva, ta je voda. Jo, taky vidím. Jo, to ne, to nejseš ty, aha. Vidím oubu. O, já jsem našel chargera. Dva chargery, to není dobrý. Tak, oba zničená, easy. Řekl bych, mluv za sebe. Jako za mnou nic neběží, všechno jste to sežral ve vy, takže já jsem spokojený. To je true. A jo, to je ta voda, jak jsi o ní mluvil. Aha. Tam je cestička, po který můžeš přejít, ale nevím no. Se za tebou běží tu na věcí, tak to neriskuje a běž okolo. No já půjdu přes tu běž. Hele, tady je ten. Kanon. Yes. Protože máme vyvýšený spot na extrakci, takže jestli se tam dostaneme někdo pozdě, tak jsme v piči. To je dobrý. O, máme tady stalkera. Oh shit, to zní jako problém. To bude problém. Je tu minňuka, smoke, explosives. Jo, našel minňuku. Hezky.
Ne, to je smoke, kurva. Jo! Ok, I fucked up. Jsem naběh do vlastní exploze. Aha. Já to sedu a tam hážu ten smoke, to máme, bo. Máme tam docela, jak se říká, trash ty, ale tady prostě byl, nebyl takový ten, jak jsem říká, jako ten spodní nálož. Vím. Excuse me. Aha, ono tady byla ještě jedna explozivka. Pač mi dojí nalévat. Jo. Jak to vypadá, tak jsme na dvou členým týmy. Jo. A máme, jo, komplex strategy plotem. Říkal, že to taky trvá dlouho. Ale ne, oni to vlastně nerfli, já jsem zapos. Ne, že bych měl třeba i trošku problém, to bude dobrý. Čulem. Dobrý. Dobrý, mám plamenomet. Chillu. Nevím, co s ním budu dělat, ale chillu. Chilluji. Tak tobě to trvalo, kámo, moment, tohle ne. Jsem rád, že Titan má problém se mnou udržet krok, to se mi líbí. Jo, to je docela dobrý. Jak to vypadá, tak běžíme všichni k tomu, jasně. Jo, hele, to je ten Titan. Tak ty si nečepičkoval, jak se říká. Jako no cap, no. A to mám asi střílet tou railgunou do prdele nebo do hlavy, vole? Do čeho chceš, tak dlouho dokud ho trefíš, tak mu to dá damage. To je hlavní. Tak. Dávám mu overcharge na toho, vole. Je dead. Nice. True heal. Jo, kdy se. Dík. Jasný, já jich mám hodně. Nebo ne tolik hodně jako medic, ale... You know, lepší než piče. Tam byl ten, já jsem používal... Počkej, co já jsem našel? Ha? Hezky. No, ještě bychom si stěžovali. Tak.
Bombu klad, jsem spadl. Ne, Slayere, prosím. Neházej furt na mě granáty. Oh no. To hodil na Brouka. Pěkný. Ne, oni mi to hážou tady všechno na držku, já musím zdrhat. Ten charger fuj, že? Počul se Railgunu. Dobrý, dobrý, mám odmrdaný ten... Už jsem ho zabil. Mám odmrdaný naštěstí ten štít, ještě bude. Je! Já jsem měl vzádech maminu. Tak to jsem si tu Railgunu půjčil na dlouho, no jako, whatever. Takhle, jo. Měl jsem špatnou zbraň v ruce, pruser. Jo, už to reinforce. A jo, tady je někde ten Hivik. No, ten nebude moc nadšený, vole, že jsme ho zbavili až píláku, vole, od toho, kde má být. Někdo podělal tu Railgunu, ne? Yes. Nechodil bych tam? Já tam jdu. OK, nemůžu ti to bránit jako. Jo, ono to trvá 4 roky, než to... Bude fun. Musím zatím s tím odejít. Ty vole, to jsou čoudy. Jo, direct. To byl krásný direktík. Aha, ještě jedna. Ty pičo, tady ten byl hodně kous, ten mi spadnul přímo před držku, odkoro. Bum, direct. Jo, on žije. More, proč ne? Ono mi to nelezlo! Mrtka, blbá! Já jsem se staknul na terénu. Já jsem hodně špatný strategie, já jsem chtěl zavolat tebe. Zavolal jsi. Nezavolal, já jsem místo toho na sebe hodil cluster bombu. To je GG. Dobrý, já budu se přejmenovat stream, protože ty vole tohle ne. Au. Jeden skurvený hive. Já budu zničit. Už ho vidím. O, oh, díky, charger. Jo, dobrý. Jsem blík. Já jsem držel v ruce granát. To prý není moc zdravý, kde jsem si šel, ale nejsem si jistý. O. Oh. Bacha. Jo. Kabum. To je tohle bum bum GG tohle. Oh, já jsem vešel do špatného hudu tady ty vole. Jsi ze špatného přišel, do špatného vešel, to je ještě horší. No to je ono. To je Titan? To je Titan, to je Indy Titan, OK. Počkej. Já mu tam hodím orbitální laser. Počkej. Bude to stačit? Kde? Ne. Nebude to stačit, dobrý. Ale jsem mu tam laser na držku, to jsem vyřídí.
Jaký madman dodělal tu artilinu? Já. Hezky. Teda takhle, půl na půl. Ono tam toho moc nebylo, jak říkám, no. Laser na charger a ten charger na mě. What the fuck? Jo, ty vole, nabora už domírám čarovat. Dobrý, já jsem to ještě hodil do vody, kámo, no tak jo, no. GG. Já jdu ještě nějak vypomoc Slayer, aby snad to pomůže. Jo, Slayer tady jde, vole, krot hromadu mrtvou. Slayer is slaying. Fora. OK, já mám bugnutou texturu něčeho tam vzadu, kámo, se mi tam natahuje plachta, vole, jak od toho. Just in peace, devil. Co mu stalo? Nice. Bugnul jsi mě, děkuju. Já jsem musel zkusit, sorry. Pohoda. Byl to tasty. Byl to vůrf. Nice. Takže my jsme byli třeba u té extrakce už jako lehce. Jo, jsme, no, ale... Nevím, nějak se mi tam nechce, ještě. No ok, tak já tam jdu. Ale jdi tam. Ten týpek nemá snad nic jim na práci, než mě byl pronásledovat. That's fact. Někdo za mnou tak běží jo. S baterkou, ale mě zbýt, já to úplně vidím, kámo. Máš si support na držku, ty vole, zdrhám prostě. Borec B-like, je to moje kontraktuální obligace toho, abych ti rozbil hubu. Jo, vidím Titana. Thanks, mate. Jsem se hýbat. Střel jsem ti končitiny a všecko. GG, Titan mě zabil, dobrý jo. Když jsem se údajně zabil explozí, což nevím jak, ale whatever. Já jsem na sebe hodil airstrike. Mě hitnul, když jsem... OK, já jsem shooter, BTV. Jsi shooterman? XD. Explosiv. Tady je hodně bugů. Dobrý, tentokrát jsem skončil na něm a ne v něm, je to dobrý. To nevím, jestli znělo dobře mimo kontext. Já si myslím, že je v pohodě. Watch out. Watch out. Byl pěkný watch outík. Ono to letlo přímo při mě. Don't think so.
Dvě minuty? I don't think so, že to... save me. Just survive. You got this. Ty prostě, proč mi hodil já tomovku před face? Fuck it, bro, fuck it. Fuck it. From now on we are crapping in a bucket. Ano. Tak jo, jedna na tebe. To není moc dobrý. To je skvělý. A jsi daleko. Ah, já vím. Budu ještě dál, vole. To mě sere. Ah. Runnings. Running sushi. Same rock. Ty poču, co mám za gunu? Jsem chtěl jenom sem pítí, ne jeho plasma gunu. To je nejlepší, ale bacha, nestřílej moc blízko k sobě, ono tě to zabije jinak. Oh. Já nic jiného nemám, kurva. Opustili mě. Jo, protože jsi, já nevím, šel hamat, nebo něco jsi šel dělat. Au, umývat nádobí. No to je ještě možná horší, tyjo. Ka... what the f... Kolně někoho. Jo. Sedmnáct kilů, nice. Tak jakože unreal, no. We might make it, kámo, jakoby, víš co. Já nemám brokovnici, já jsem úplně v piči, no. 7 sekund. No tak tady to je unreal, já nevím, jak jsem ho dostal, bo. Tady je 30 chargerů, jo. Já jsem vevnitř. GG, asi guys. Asi největší záchranec, tyvo. Dobrý, let's tak kdyby go. Mi nespadla atomovka před obličej doslova, kámo, když jsem jí tam házel do prdele do nějaký škvíry, tak co mám dělat, vole, to bylo jako moc, no. Ale stává se. Dobrý, to si normálně klipuju, posílám to dovolen, tohleto. Hezky, my jsme dali úplně všechno, jebe ti. No, až na lidi. To se nepočítá. Ej, my jsme minuli jeden, kde, vole? Jsem myslel, že máme všechny. Scam? Že se jmenuje tady ta planeta? Ježišmarja, Vapo, ne, Velo. Vapo. Já nevím. Vapor, ano. Dvě legendy. Yes, ty vole. Master Chief fakeovej a nějaký kokot, kámo. Oh, je to... No, mě mi zajímalo, co to je za planetu. Veld. Habada. Veld, aha. Dobrý. Chat, jak už jste tady byli, tohle to byl absolutní pain. Dvě hodiny si myslím, že dneska stačí. Sice jsme nedělali krík, ale hej, upřímně, osvěžující změna. Tak, já musím... Vy to bookujete. Já to musím booknout. Já nevím. Já se pak přidám, jestli budete ještě online. Okay. Jo. Asi sami budeme, uvidíme. Jasný, nepozdějný chud. Probo. Tak. Já mám ADHD, sorry. Chceš, no. Zatím hoši, když tak pak kolnu.
Čus. Tak a já teď musím vyřešit ještě rychle, jestli se mi vole vůbec to. To je bráška zase sleduje vole Minecraft porno na televizi. Že ho rychle vykenclujem, aby vole věděl, že to se nedělal. Teď jsem si teď totiž všimnul, že mám 420 bitrate jenom. Jakože cože? Nemůžeš myslet vážně. Tě zakazuju, se nedělá tohleto. Jak moc pozadu ten stream může být? To je otázka. Nevadí. Snad ne moc. Podíváme se, pro jistotu. Nechci, aby jsem zase přišel o 20 minut streamu, jenom protože jsem kokot. No, vypadá to promising. Snad. Kinda whatever. Nevím no, tak jo, tady máte ukončovací obrazovku, pánové dámy, miluji vás, jste skvělí. Ladies, gentlemen, mofos and whatever, you know. Všichni jste included, jste skvělí. Děkuju, že jste se mnou vydrželi už několikátý rok. Sám jsem nevěděl, že to je výročí. To mě překvapilo dneska. Sorry, že jsme nebyli na klíku. You know, plány se měnějí. Se mnou to nic konzistentního očividně nejde udělat. Každopádně zítra tady možná budeme zase, uvidíme. Dneska jsem si dal hezký spinks. A možná ještě budeme pokračovat, uvidíme, jestli budou mít holky čas třeba na Valorant nebo na Dying Light. Tak či tak. Pro teď s vámi musím rozloučit a uvidíme se zase příště. A doufám, že ve stejně hojném počtu jako předtím. To je jako buďme upřímný. Trošku majinko. Majinko. Co víc. Protože je to tak spožděný, že ještě teď tam není ani ukončovací obrazovka, než normálně na vaší obrazovce právě po mně, takže já tady musím čekat chviličku, dejte tomu čas.
Je to trash, no. Nevadí. Asi se uvidíme příště, já tam nechám ukončovací obrazovku trochu díl dneska a zatím čauky.